Zdravím lidi, já vás měl svého nového videa v dnešním videu. Konečně otevřené 40 megaboxů, posledně to uteklo, každopádně teď jsem to stihl a máte se na co těšit, protože mi padly fakt dobrý věci. Je to zároveň můj největší opening za poslední 4 roky. Nicméně, pokud ještě stále nemáte plány na leto a chtěli byste se vidět se mnou a s dalšíma youtuberama, jako je Natálka, Porty, Štěps, Destro nebo Skyler Mayfin, MG Fitman, tak samozřejmě dole v popisu máte odkaz na tábory coolkidcamp.eu, na kterých budu já a spousta dalších youtuberů, jak už jsem zmiňoval. Takže pokud ještě nemáte plány na leto nebo byste se chtěli sama nebo se mnou nebo s někým vidět, tak dole popisu máte odkaz. No a my už pojďme na video. Tak jo, už mám tady otevřený Brawl Stars, tak se můžete šnout. Nicméně, hoši, kouknu do shopu. A jo, jsou to ty megaboxy, no. Kámo, tohle bude hrozně drahý video, nicméně, kolik jich bude? 15, 36? 36 megaboxů, kámo, to je podle mě největší opening, nebo ne? Kolik jsem otvíral nejvíc? Já jsem tady s tím openingy fakt hrozně jel kdysi dávno, fakt jako třeba 4-5 let zpátky, už to extrémně dávno, no, spíš 4, možná 3 roky zpátky, něco takového. A fakt jim to extrémně bavilo, protože bylo prostě něco jako pecný, má to, když otvíráte vajíčka třeba, což je cool. Tak, dáme si ten zdarma za začátku, ten se určitě hodí. No, OK, 4 věci, 35 blingů, což není ta nejlepší. A 25 powerpointů, to je docela bída, kámo. 95 coinů, taky bída. 500 XP doubleru, taky bída. A poslední item, skin na Colta, vidím správně. OK, novej Rockstar Colt Vibing, tak to je mega cool, kámo. Toho bych si rovnou zahrál, já si to equipnu rovnou, díky. Tohle je cool. Kolik na toho Colta šance, to ani nevím. Nicméně, já dneska nebudu kupovat levnější gemy, já si rovnou koupím tady tak něco z shopu. Ty, kolik budu potřebovat peněz? Já to budu potřebovat hodně peněz, že? Tak jo, chlapci, už jsme dočetli gemy, máme 1140 gemů, což znamená, že si můžeme teďkon koupit tady v shopu tady s ty libovým vymazaný megaboxy. A já bych potom dal ještě nějaký možná hry. Tak jo, koupíme tady z těch první, možná pojem od těch nejméně prostě klasika, takže 5 megaboxů, OK, první megabox. Respektive tady jsem teďku už druhý, OK. 5 gemů, paráda, děkuji moc, jo, fakt super. Player ikonka, taková ta OG a ten pin je dobrý, kámo, tak ten, z tohohle mám radost. A druhý pin, OK. Hele, to se dá, to není vůbec špatný. Náhodou tady ten pin vypadá fakt dobře. OK, tak co mám dál? Nějaké powerpointy, blingy, XP doublery, coiny, gemy 4 a jeden item, hele, El Primo. El Primo skin, OK, hodí se. Tak jo, continue asi. Jako tenhle ten skin úplně nevajbu, ale tak hodí se každý skin, že jo, samozřejmě. Tak jo, jdeme dál. Hele, 6 itemů, tak tady něco dobrýho. Powerpointy, jasný. Blingy, pohoda, XP doublery a skin na, OK, na Mortise. A ten je dosá v pohodě, už tenhle ten skin je v pohodě. Rovnou se ho equipnu, nice. A ještě máme pin a player ikonku, tak to je hodně nice, kámo. To je hodně dobrý. A to je všechno? Ne, to se není. Já jsem myslel, že tam bude ještě jedna věc. Regulárně jsem si myslel, že tam bude ještě jedna věc, nevadí. Další megabox, to už je třetí, myslím, nebo čtvrtý. XP doublery, jeden gem! Jeden gem! WTF, co to je? Bro, to je vyloženě urážka. OK, dostali jsme ikonku, cool, na Jesse. No nic, pojďme dál. Coiny, 15 věcí, co? WTF? To jsem i nevěděl, že jde. 2000 XP doublerů, WTF? 13 ještě věcí, kámo, co to je za ten? Dva gemy, dobře. Kámo, OK, Rico, to je ten nejzácnější skin, mám pocit, takže cool. Dáme si asi equipnost rovnou. Hele, co je, počkej, to je na ten. Chuck, OK, nový brawler, kámo, pin, OK, další pin, kámo, halo, to je všechno. A, tak. OK. Když jsem myslel, že tam vidím těch 15 věcí, nebo kolik to bylo, tak jsem si říkal, že to bylo lepší, ale nakonec jsem dostal tohle. Polovina z toho jsou ikonky na hráče, ale tak nevadí, no. Hele, free ten spray, ten si vezmu, děkuji. No nic, jdeme otevřít dalších 10 megaboxů, oši, tohle to bude už jízda, pojď, 10 megaboxíků. Let's go. Tak, nějaký XP doublery, jasný, powerpointy, blingy, 200 blingů, to se dostat dá, s tím můžete dávařit, a ikonka, nebo respektive pin. Oh, 1000 kreditů, takže tak fokus otevřen draka, to je cool. Já jsem někam fakt moc nehrál, takže tady si ty kredity se mi hodí. OK, powerpointíky, 733 gemy, to je bída. XP doublery, 50, jasně, blingy, piny, Dobře, ale asi v pohodě. No nic, jsme dál. Další megabox, OK, 100 coinů, powerpointy, XP doublery, blingy, hele. Oh, pozor, co to tady vidím, to je skin na Franka. OK, tak jako proč ne? Prehistoric Frank, OK, a k tomu samozřejmě pin. Dobré, to není tak špatný. Dostala W bednička, tak jdeme dál. No, tak tady to nejpá úplně nejvíznadějně. Gemy, ale 4 jenom. Kamo, reálně by mě zajímalo, jestli někdy někdo dostal víc jak třeba 10 gemů, protože myslím si, že ne. No nic, XP doublery, coiny, blingy, jasný. Co tu mám dál? Dva gemy, jo, to je paráda. A XP doublery, coiny, dobře. Tak pojď něco dobrýho, pojď pin. A tady je v pohodě, tady jsem big box je v pohodě, to je dobrý, to se dá. Tak jo, další megabox. No jistě, tak tady je hodně velká bída, 9 gemů, ale jako hodně slabá ta bednička. Nebo hodně slabý box, no nic, pojďme dál. OK, zatím to nejpá moc dobře.
dobře, jeden item ještě, pojď. Jeden gem, bro, to je fakt jako urážka, to by tam ani neměli dávat, to je hrozný. Tři, no tak tohle je hrozná být. A 315 blingů, to není špatný, ale slabší bedna, co jsme nalávat. Tak jo, další megabox, dva gemy, ok, ok, bída, hoši, bída. O, co to? Jak jsem to dostal? Možná za to, že jsem otevřel 10 megaboxů, třeba. Či co? To už bylo 10! To nebylo 10! Hej, bylo to na 100% 10, to já nevím, já to nepoznám. Bylo to 10? Co? Takhle rychle, jen zde mám ještě těch 20 otevřít, kámo. To prostě musím dát, tak pojď. No jistě. Coiny, ok, player ikonka, další player ikonka. To jsou ty, ty OG ikonky, jasný. Ještě 18, dá. Bída. Kámo, no tak, pojď nějaký lepší boxy, sakra. Nemůžu takhle zase být zahamben. No, no, tohle nevypadá moc dobře. Už tohle to nevypadá fakt tak dobře, jak jsem čekal. Čekal jsem to mnohem lepší. Nevypadá to nejlíp. Už jsem viděl i lepší. No nic. Co tady? Kámo, ne. To fakt není dobrý. Jeden gem. Doprčit. Dobře, zkusím další megabox. Hele, 7 věcí, tak tady by něco mohlo být. Gemy, blingy, 226, ok. Hele, powerpointy. A skin na další El Primo. Kámo, proč na toho El Primo dávají tolik skinu? Ale dobře, hele, hodí se, každý skin dobrý, já nestěžuju si už, jo. Tak jo, další megabox, hele, 7, let's go, pojď. No, overpointíky, XP doublery, blingy, no. A skin na, co to je? Stellar shelly, ok, to je tady napodobení na ty star shelly, takže to se dá docela continue, tam samozřejmě pina ikonka k tomu jsou, to se dá, to je cool, dobrý. Cílám se asi spoko, tak, další megabox, ok, blingy, no dobře, tak to mě nezajímá, asi ještě 3 gemy, že jo, do kapsy, abyste ne, to neřeklo, no jistě. Coiny, blingy, ty jo, jeno, pojď, hele, hele, počkej, co to je? Skin na... To není skin, to je nový brawler, pery. OK, cool, hodí se, děkuju. Coiny, XP doublery, blingy, to je vše. Další, 5, 4, no pojď, hele, tam něco mohlo být, hošem bude skin, tam bude skin, na co to je? Další skin na Franka, kamo, what the f... Toho Franka tam fakt miluju v tom Supercellu, že? Další skin už je třeba třetí mi dneska padl na Franka. Nevadí, jdeme dál. Blingy, XP doublery, coiny. Hele, skin. Skin na, OK, na Bula. Dá se asi, proč ne? Hele, a ještě na Broka, OK. A to vypadá docela v pohodě. Ten vypadá mega v pohodě. Ukaž, počkej. Dobře, to je další megabox, doši. Tak jo, blingy, coiny, XP doublery a to je všechno. Ok, nevadí. Teď už padne nějaký skin. Pojď, máme ještě tak 7 megaboxů, takže doufám, že tady něco padne rozumnýho. Tak pojď, už jsme dali tak 6 boxů, pojď. Hele, yes, tady bude skin, oši. Tady bude na 100% skin, pojď. A skin na, to je Shelly. Jo, to ta. Sheriff Shelly, ok. O tý jsem mluvil, takže cool. Jo, dá se. Blingy, powerpointy, XP doublery. 100 gemů! Let's go! Hoši, na tohle byla šance 0,09%, nebo ještě menší respektive, na tohle byla regulárně ještě menší šance. Nice, tak to je hodně cool, tohle je super, ok. No nic, jdeme dál? Hej, Dynamike. Hodí se. Kamo, nice, to bude skinu zase novejch. Co máme dál? Jako sice Dynamika nehraju, ale tak víš co, každý skin do sbírky dobrý. No to je všechno. Jeden gem, tak to změnu. 7 gemů, coiny, blingy, XP double 2000, hodí se do sbírky. No, pojď. Blingy, gemy, bro, ok, powerpointy, XP doublery, no nic. Pojď ještě jeden, prosím. Ne, to už byl fakt poslední, já jsem si myslel, kámo. Já jsem proto jsem říkal ještě jeden, prosím, no nic. No nic, to je velká bída. Já jako nevím ani, co teď chci dělat, kámo. To je depresivní, kámo. Já si chci zahrát toho Broka. Jako máme 781 brawlerů, což je cool, hoši, na jednu stranu. Chybí nám ještě Buster, co je za brawlera. Ani nevím, kdo se tady vzal. Vůbec nevím, kdo se tady ten brawler vzal. Kámo, mohli by ty megaboxy nechat, to takhle nechali, ta hra by byla tak dobrá. Ale dáme si ten mirror, to jsem ještě nehrál, hoši. Jak si chtěl zahrát Broka, reálně, mám na něj nový skin. A počkej, novej skin jsem říkal. Tohle není nový skin. Tak, kde máme tady Beach Brock. Tak, jdeme hrát další. Tak snad tam to hodí proti mě, je taky Broky, tyjo, to by bylo fajn. Mám proti se Broky? Ne, mám proti se Leony. GG. Hele, hele, pojď, hrajem, kamo. Hoši, kde jste? Kde je můj tým? Pojď mu. Náš, máme ho. Pojď back. Vyhýluj se, Bejku. Jo. GG, trounul jsem to, ale kámo, kde je ten poslední, co dělá? Mám zase teammate, který prostě nehraje, no. Kámo, mám dva teammate, který nehrajou. GG, kámo, to je nějaký bot, ne, nebo co to je? Kámo, co to je za hňupám? Bože, pojďte, proč mi nikdo doprčit? Já si myslím, že tady to radši utnu. Tohle byl můj opening megaboxu. Každopádně, pokud byste fakt, jak říkám, neměli plány a chtěli třeba o prázdninách zahrát Brawl Stars, tak dole v busu máte tábory. Přihlašte se, myslím, že tam je pár posledních míst a já se vám loučím. Uvidíme se u vašeho videa. Ahoj.